Litoměřické divadlo Karla Hynka Máchy se opět zaplnilo zpěváky a zpěvačkami ze všech koutů republiky. Důvodem je pěvecká soutěž Little Star, kterou pořádají městská kulturní zařízení a která v Litoměřicích letos proběhla už po páté. O možnost zaspívat si na místním vinobraní a zúčastnit se 14-denního kempu pro talentované umělce letos bojovala téměř stovka dětí a dospívajících. Náš jubilejní pátý ročník právě probíhá za mnou v divadle Karla Hynka Máchy. Máme za sebou první kategorii odspívanou, dokonce i vyhodnocenou. Takže teď jsme momentálně v kategorii B, to je ta prostřední, a počítáme to až do pozdního odpoledne. Přihlášeno je 98 soutěžících a bude to dneska velký nářez. Soutěž se stala v letošním roce soutěží mezinárodní a máme účastníka dokonce z Polska. V porotě letos zasedly naše staré známé dobré tváře, jsou to kapacitní muzikanti, je tady Rostě Pechoušek, tady Petr Donev, Mirka Dolejší a z Talent Company přijela Nela Doležálková. Mezi soutěžícími nechyběli zpěváci z Litoměřicka. Přijeli ovšem také talentovaní lidé z Klášterce nad Ohří či z Ostravy. A dorazila také Adéla Demlová z Kopřivnice, která se loni na soutěži už umístila. Jsem tady po třetí, minulý rok jsem byla druhá. A chtěla jsem to ještě letos zkusit, protože je to tady úžasné. Zpěv mě baví od malinka, zpívám asi od té doby, co jsem začala mluvit, a vždycky těch zkušeností není hodně, takže prostě jsem to chtěla zkusit a mít nové zkušenosti. A jsou tu úžasní lidé, takže tu jezdím a vracím se tady hrozně ráda. A 20 zpěváků, kteří v únorovém kole zaujali porotu nejvíc, ještě zdaleka nemá vyhráno. O prvenství budou soutěžící bojovat ve velkém finále, které proběhne v sobotu 2. dubna od 18 hodin ve velkém sále Domu kultury. Letošní Little Star vybere hvězdná porota, ve které mimo jiné zasedne zpěvačka Naďa Urbánková.